Tak vítám vás u moje první recenze v tomto novém roce. Jedná se tedy o recenzi na figurku z filmu Hobbit, Neočekávaná cesta, která měla minulý měsíc premiéru a jedná se o úplně nejskvělejší film z uplynulého roku. Aspoň tedy podle mého. Máme tu figurku Legolasa Greenleaf. Legolas Greenleaf, neboli Legolas Zelený list. Já se tedy o figurku elfa Legolase, který se objevil i v Pánovi prstenu. Tato postava se ovšem ve filmu Hobbit Neočekávaná cesta neobjevila. Objeví se podle mých informací až ve třetím dílu, ale to si musíme ještě 2 roky počkat. Ale nevadí, protože určitě to bude stát za to a tento rok nějak taky uplyne, protože filmové novinky prostě se na nás hrnou ze všech stran. Protože je docela spousta filmů v tomto roce. Už od ledna to pořádně začíná a bude to pokračovat až do prosince, kdy opět vkročí do kin film Hobbit. Dále tu máte vidět hory, pohoří, tuším, že tam ne, Erebor tam vlastně není, ale má to vypadat něco jako to Trpasličí království. Teda ty hory, přes které ta cesta šla. Tady máte nápis Legolas Greenleaf, filmový obrázek Legolase a webovou stránku na Hobbita. Z druhé strany se podíváme, kde máme opět logo Hobbita, Legolas Greenleaf. Opět nějaký ten filmový obrázek. A jak ta figurka má přesně vypadat, když ji vyndáte z obalu. Tady drží šíp a když se podíváte, a prostě tam na ty šípy, když se zaměříte, tak zjistíte, že tam jsou nějak slepené barvou. A prostě je jasný, že to prostě nevyndáte. Jinak co tady píšou, tak tu máme Hobbit Neočekávaná cesta sleduje cestu Bilbo Pytlíka, který se nečekaně přidal na epické dobrodružství o snahu vrátit ztracené trpasličí království Erebor, který si kdysi podmanil drak Šmak. A potom tady máte ještě takové menší plus, a to, že tu máte něco trochu, to plus je něco, že tu máte něco o Legolasovi. Takže vysoký a poddajný Legolas je smrtící bojovník a slepě oddaný svému otci Tranduilovi a jeho lidu. Nicméně události ve vnějším světě začaly zasahovat do ostrovního světa lesních elfů. Rostoucí pod sejdne blahé přetuchy sil se Legolas nakonec musí vybrat mezi vůlí svého otce a své vlastní svědomí. Že to podle toho, co tu píšou, vypadá na třetí díl opravdu. Aspoň podle knihy to tak vypadá. A další věcí je to, tady na té zadní straně, že tu máte ještě figurky, které tu vycházejí. Bilbo Baggins, nebo Baggins, Bilbo Pytlík, Thorin Pavesa, Grinach Skřet a Gandalf Šedý. Tyto figurky budu postupně kupovat. Zatím jsem akorát viděl ještě Gandalfa, ale neznamená, že na internetu tyto figurky nejsou. Tam jsem je na internetu zahlédl, na maxíkových hračkách ještě mají nějaké ty figurky. Jinak tyto figurky, jak je Legolas a tyhle ty ostatní, jsou 10 cm. Potom jsou ještě větší, 15 cm, a ty jsem zatím ještě nikde neviděl, ale když si budu kupovat ty 10 cm, jako je teď Legolas, tak z těch 15 cm si budu asi kupovat jenom ty oblíbené postavy.
Jenom tak jsem trochu odskočil. Myslím, tady máte ještě různé ty, co se na figurce podíleli. Myslím ale jinak, že bychom se tady už mohli podívat dovnitř na figurku, na ohebnost a na výbavu figurky. Tak tu máme tedy Legolasa vyndaného z obalu. Co se týče tedy vybavení, tak tu má ten toulec z jeho noži, které používal v Pánovi prstenů. Samozřejmě tady se můžete všimnout, že ani jeden číp nejde vyndat, že to je prostě tam už napevno daný. Tou barvou určitě slepený, nemůže to ale říct jistotu. Potom tu má ten jeho luk s nějakým tím vzorem, samozřejmě vzor má i ty díky. Jinak potom tady ten luk s nějakým tím vzorem, který jinak je z nějaké té gumy či co. Je hodně pohyblivý, teda pohyblivý, ohebný. A myslím, že je z nějaké ty gumy a to je trochu chyba. Samé i ten toule přijde z nějaký ty tvrdší gumy. Jinak zapomněl se tady ten vzor, tak ho tady ukážu. Pěkná dýka, která samozřejmě má jakési vzory na sobě. Na se tedy obezvadný. Jinak vzor má samozřejmě i ten toulec tady. Ještě něčím přichycený ty pouzdra na ty meče. Teda dýky. Tak to bychom měli tedy vybavení. Nyní se podíváme tedy na samotnou figurku. Že detaily téhle figurky jsou opravdu skvělé. Tvář je podobná Orlando Bloomovi, jeho špičaté uši. Nějaké ty to brnění na sobě má. Tady to má trochu míň uvolněný, aby mohl víc pohyblivost. Aby mohl víc pohybovat tou rukou. Jinak co se týče, tak vzor na sobě má také nějaký ten tady na té tunice. Tady samozřejmě taky na zádech. Tady má díru na ten toulec, který mu tam potom přijde nějaké ty chrániče na rukou. A na botách má taky nějaký ten vzor zlatý, pozlacený. Tady má nějaké siknoflíky na botách. Tuniku má hodně dlouhou. Co se mi na těchto figurkách líbí, tak nevím, jestli to mají všechny ostatní, ale že ty klouby tady vůbec skoro nejsou vidět. Ne, u těch kolen skoro vůbec nejsou žádné ty klouby vidět. Pořádně prohlídnout ten jeho ksichtík. Legolasův ksichtík. Tady si to můžete prohlídnout do detailu. Krásný ten jeho ksicht. To můžeme třeba porovnat s nějakou jinou figurkou ještě. Jinak teda, když budete chtít, tak mu můžete třeba dát tu dýku do nějaké z těch jeho rukou. A do té druhé mu dát luk. Ostatně by to šlo, třeba do téhle mu dáte ten luk. Můžete ho dát tedy do různých poz. Sem mu dáte teda toulec. A sem mu dáte tu. Díku. A vypadá takhle. Takže Legolas vypadá opravdu luxusně. Takhle, možná si ho i takhle vystavím. Protože takhle se mi docela líbí. Jako kdyby byl připraven do boje, do nějakého boje.
Takže teď jdeme na to porovnání figurek a potom se podíváme na ohebnost. Sem dáme třeba od Hasbra Snakea, který je něco menší než tady Legolas, ale jinak v podstatě je to skoro stejná figurka. On Snake Eyes byl trochu menší postavy. Že ho dáme trochu stranou a jdeme na to. Jdeme teda na pohyblivost figurky, které jsme teď viděli. Tak, že mu asi sundáme ty věci a potom se podíváme tedy na tu ohebnost. Takže, co se týče tedy pohyblivosti figurky. Takže hlavou může otáčet jenom takhle do stran. Zabroní mu to ty jeho dlouhé vlasy. To jsem zapomněl zmínit, že tady má ten cop, co jste mohli třeba vidět v Pánovi prstenu. Dále, takže rukou to může hýbat takhle, jenom částečně zabraňuje mu tady ta zbroj. Dále potom takhle. Lokti a v zápěstí. Druhá ruka to samý. A částečně trochu jde pohyblivost i v trupu, což se dobře hodí na některé pózy, když chcete Legolase dát do různých póz. Třeba kdyby ten luk měl i tětivu, tak by to šlo. A ještě kdyby teda všeli ty šípy, tak by šla krásná póza s tím lukem. Když ono to jde i takhle. No, potom vám to teda ukážu. Dřív teda k té ohebnosti. Takže dále potom nohou to moc nejde, ale zase jde tím kloubem v koleni. Teď se vám konečně ukázal, že je kloub v koleni. Druhá noha to samý, samozřejmě. A to je tedy vše k ohebnosti. Teď teda vám ukážu tu pózu, takže mu tam dáme ten toulec. Dám mu tam jednu tu dýku. Druhou dýku mu dám sem do téhle ruky a luk do tady té. Třeba, že to má takhle zvedlý. Takhle vypadá docela slibně, je to ta póza. Asi si ho takhle vystavím. No, spíše určitě. Určitě asi jsem už vyčerpal všechno, co jsem k téhle figurce chtěl říct. Takže opravdu nevím, co bych ještě dodal. Určitě tato figurka nebude jedna z posledních z filmu Hobbit, ale rozjela akorát tu sérii figurek. Dostal jsem ji k Vánocům, to jsem snad neřekl. Co tady vlastně jedna chyba by se tady našla, a to v tom, že jak tady má, to je převažující část těch šípů, tak by to mělo být na tuhle stranu, jelikož ale Legolas používal ve filmu v téhle té ruce a šípy pouštěl touhle, tak proto to mám na tuhle stranu. To je takové minus, ono to ani takhle vidět není a mě to ani nevadí. Jenom takové menší minus, ale jinak je to úplně všechno cajku. Takže to by bylo tedy k mé recenzi vše a já se na vás budu těšit u nějaké další recenze, takže se mějte a doufám. Doufám, že se tedy recenze líbila a já se na vás těším u nějaké další recenze. Ahoj.